Tak, tady mám jaká připravený už rozkroj. Tady je Palí, no? Jo. Tady je Palí, nepalí. Tady je Palí, nepalí. Tady je taky zelení. Aha. Tady bys vám. Pojď, bys vám kde napadá. Já si sednu sám, Vahan, jestli by to šlo tady na rohu. Sednu potom. A jíst tady. Ty? Já, tady sedět. Ano. Jo. Dobrý, dobrý. A vy tady okolo, jestli... Ano. To by bylo super. Ty děti mají tady. Neve. Všichni, určitě, pojďme se najít všichni společně, ano, protože to je masakr, já jsem stoupen hotovej, fakt hotovej. A Mírek to samý prostě, jo. Tady taky sambal a pak smažený. Smažený? Smažený sambalu. Aha. Vidíte se, jak nás pohostili úplně. Ale tady musíme nechat nějaký prachy prostě, když to vidíš, já jsem z toho, fakt jsem z toho hotovej. Vážím si, teď už si vážím všeho, co mám prostě, jako, protože to je masakr. Je pro ně slavno. Tak, jdeme to svolat a jdeme konečně asi jíst.